Přátelé, tak já už teda nebudu čekat na třetí, protože mám pocit, že už jsme se tady zase hezky pospolu zpátky sešli. A děkuji za to, že jsme se tady takto pěkně sešli a dovolte mi, abych v Léčivém divadle přivítala misionářku, duchovní učitelku, paní Evu Puklovou. Dobrý večer. Přátelé, já vám moc děkuju, je to moc milé. Samé usmívavé tváře, takže určitě tady bude spousta dotazů. Evičko, až se posadíte, já hned si po vás sednu. A pokud by bylo možné, a navrhla bych tykání, že my si totiž v té naší skupině všichni tykáme. Budu samozřejmě moc ráda. Takže Gábinko, já budu moc ráda taky. Tak mě moc těší. Já jsem se teď dozvěděla, řekla si mi, že si se teď vrátila už z 33. mise. Takové kristovské číslo. A co to vůbec v mise v tvém podání znamená? Tak to je krásná otázka, děkuji. Mise pro Matku Zemi tady je, když se dívám do hlediště, tak je tady několik lidí, kteří na těch misích se byli zúčastnili. Tamhle Pavlík, Pavlíku, zvedni tlapku. Tak tamhle ten člověk se zúčastnil všech 33 misí. No, ta historie, přátelé, je taková. V roce 1998 se při jedné meditaci, když lidé meditovali, ozvala Matka Země a požádala o pomoc. My jsme řekli samozřejmě a řekli jsme, jak si to představuješ, Maminko Země. A ona prostě řekla, jak si to představuje, že potřeba je v určitých místech na planetě posílit energeticky, vyčistit a tak podobně. Takové ty věci, které normálně děláme i na seminářích. No a řekla, kde potřebuje pomoc. A ta první mise byla do Řecka v roce 99. A každý rok je to dvakrát, takhle vyjíždíme. No a teď už jsme se vrátili po 33. A byla to Brazílie, Argentína a Uruguay. No. A v podstatě je to, co tam je na té misi. Je to úžasná parta lidí, která se vždycky sejde. A tam může přijít kdokoliv na tu misi. Není to řečeno, že ten člověk musí projít semináři, musí to. Je tam jediná, musí mít vnitřní touhu pomoc Matce Zemi. To je to, cítit s touhle planetou, s tou nádhernou duší této planety, Matce Zemi, pomoct jí. A když to má a chce meditovat, tak se může zúčastnit každý. Jo? Třeba v září, teďka začátkem září, odjíždíme, to bude taková maličká den, nebo maličká, co se týče vzdálenosti, ale rozhodně ne rozsahem, potom toho působení, odjíždíme na Ukrajinu. Sami víte, že tam je potřeba lásky, meditační práce, energetické pomoci a tak dále. No. Takže Maminka Země si vždycky řekne, co potřebuje, na jakých místech, takže řekne třeba Zemi, si potom vezmeme mapu, ona řekne, tady jsou určitá místa, tady je potřeba podpořit energii, tady prostě jsou určité propady, takže v podstatě řekne si, co to, no a my to potom zadáme cestovce, cestovka nám udělá takovou hezkou jakoby poznávací zájezd, propojí to, no a v podstatě pak se vydáme. Je tam vždycky spousta krásných jednak těch meditací. Když přicházíme na různá místa, tak se tam propojeme. Třeba stromy. Přátelé, jak nádherně dokáží, co všechno se dozvíme od stromu. To je úžasné. Nebo jsou určitá místa, která jsou zase jinak významná. No a všechno, vždycky my si říkáme, že jsme všichni z jednoho zdroje. Vyšli jsme všichni z jednoho zdroje. Všecko, co je na této planetě ve smíru, nevzniklo od nikud, od jinut, než ze zdroje. A tam ta energie je a my všichni máme v sobě. Takže my můžeme komunikovat. Všichni můžeme komunikovat. No a tak komunikujeme. Právě přes tu energii lásky, kterou všichni v sobě máme. Přes své srdce. Srdce lidské, srdce stromů, srdce zvířat. Všechno se prostě nechá. A jestliže se na tu bytost obrátíme skutečně s tou láskou v srdci, no tak ta bytost na to reaguje a odpovídá. Takže potom vznikají různé krásné channelingy, všechny tyhle prostě záležitosti,
Někteří se to potom natáčejí na mobil nebo prostě na něco. Je to hezké. No a navíc je tam taková krásná parta lidí, protože jsou to lidé, kteří mají toto ladění a cítění, takže je to pak pěkná záležitost celá mise. Mně se líbí, jak to povídáš, jako vlastně takovou běžnou věc, jako když se ráno probudíme, že se nasnídáme, jdeme na nákupy, potom do práce, tak vyprávíš, tak si popovídáme se stromy, tam se potkáme se skřítky, někteří začnou hovořit, channelingovat, tak si to natočí a odvezou si to domů. Ale ono to taky je, to opravdu takhle je. Protože třeba, když mluvíš o těch skřících, tak po celé planetě od roku 2002 tam bylo, skončilo 8 základních misí, o které nás Matka Země požádala. A od roku 2003 potom běžejí ty další ještě, jakoby, jo. A od roku 2003 aktivujeme světelné body té světelné sítě planety, krystalické mřížky. A vždycky při tomhle nám pomáhají skřítkové. Na všech místech, ale mimo jiné, přátelé, na všech místech voláme Vyšehradské světlo, energii Vyšehradu a Blaňské rytíře. To přichází přilétá, dalo by se říct, z Čech. Taková světelná štafeta. Protože Vyšehradské světlo, to je neuvěřitelná energie. To je energie Boží milosti, doslova Boží milosti. Stejná energie na Uluru, ve středu Austrálie. To jsou velmi podobné energie, to je opravdu koncentrovaná Boží milost. No a blaničtí rytíři, to jsou rytíři světla lemurské civilizace. Takže ty vždycky přiletí a potom pracují tam, tam se aktivuje ten světelný bod, dává se znovu do pořádku. A úplně v těch nejzaších doletech místech v té telurické říši pomáhají skřítkové. Ale to je taková legrace teda. Protože kdybyste viděli, jak oni mají to pracovní nasazení, utírají si čelička, rozepínají si vestičky. Jako v Adží duchové. A to je neskutečný. Oni opravdu pro tu Matku Zemi by se roztrhli. Jsou naprosto úžasní. Takže to je takhle hezký. Ty jsi teda, Evičko, se do toho opřela takhle hnedle od začátku, musím říct naplno. Mohli bychom vstoupit, já bych tak řekla, letem časem zpět, ale pospátku. Já vím, že taková tvá duchovní cesta už v té duchovní práci začala ve 44 letech. Ale řekni nám, jaké bylo tak jenom jemňonce tvé dětství a jaká je vůbec byla ta tvoje cesta k tomu probuzení v těch 44 letech? No, moje dětství bylo krásné, protože táta byl hajný, takže já jsem vyrůstala v lesích a v podstatě i když ve středočeském kraji, nebylo to zase tak moc daleko od Prahy, ale skutečně v lesích, se zvířátky a tak dále, takže to bylo krásné. No a pak probíhalo normálně, jakoby škola, studium, že jo, že ta moje profese, vybral jsem si novinařinu, takže jsem potom se věnovala téhle profesi. Řekla bych, že to bylo úžasné za tu práci, za tu dobu, co jsem se tam tomu věnovala. No a potom v těch 44 letech jsem zrovna tak byla na nějaké reportáži a myslím, co to bylo někde v Jihlavě tady, a běhali tam takový nějací pánové z dráty do Elka. A já jsem tak na ně koukala, protože já jsem byla do té doby skutečně ateista, materialista. Já jsem nebyla církovně vychovaná. A když tam běhali asi po třetí, já říkám, co to děláte? A oni řekli, no, že hledají patogenní zóny tam. To jsem tehdy vůbec netušila. No a potom, když se duše, když přijde takzvaně čas duše a ten člověk se má duchovně probudit, no tak pak to nastalo. Já už jsem to teda říkala, že úplně jenom krátce. Potom jsem se najednou dozvěděla o nějakém proutkařském kurzu na Slapech, víte, jenom víkendovém, takže jsem tam šla. Tam jsem zjistila, že ty energie jsou nádherně cítit, že potom se nejenom hledání v zemi různých vody a různých jako jiných ještě energií ve vodě, v zemi, že hledat, ale že i fyzické lidské tělo má tyto energie, že vlastně, když je člověk zdravý, tak když se přejedete po lidském těle, po tom eterickém těle a nedotýkáme se fyzického, tak vlastně všechny ty záležitosti toho problému, těch problémů zdravotních najednou my na té ruce cítíme. No a pak to všechno začínalo a pak už to skutečně letělo, bych řekla. Jo?
No. Takže by se dalo říct, že na tvé cestě byli nějací učitelé, kteří tě vedli vůbec do tohoto vnitřního nebyli, vnímání. Vůbec žádní. Já bych byla za ně nesmírně vděčná. Nebyli, protože mě potom vedlo to vnitřní vedení. Právě jak jsem se takhle probudila a šlo to takhle rychle, tak já jsem potřebovala nějakým způsobem vysvětlit spoustu věcí. Protože ty věci se otevřely, řekla bych, úplně razantně a rychle, veškeré, vnitřní. A já jsem nevěděla, protože jsem říkám, byla jsem ateista v té době, tak jsem potřebovala vědět, odkud že to je vlastně, odkud že ty informace, které dostávám, jsou. No a pak jsem pochopila teda, že existuje kosmická inteligence, zdroj, Bůh a tak dále. To bylo v tom začátku. No a jak jsem pak pochopila tady tohle, pak už to všecko šlo teda, jo? No. Tak ale každému se neotevře úplně plně elementární svět jako tobě a třeba Mirko Pogačníkovi, poněvadž domnívám se, když ty vlastně hovoříš takto roztomile o skřících a bytostech přírody, tak také třeba pan Pogačník, že ho krásným způsobem jednak i díky své srdce, tak i malují tyto bytosti té přírody, tak i vlastně s nimi komunikují, jezdí i do naší republiky a také vyhledávají vlastně ta silná místa. Což já jsem se právě chtěla zeptat na ten Vyšehrad a tam je vlastně vystavěný takový, je to teda taková také prosba od mého kolegy Patrika, tam je vlastně vystavený takový menhir a to je také určitě jedno z nějakých energetických center naší. Ten menhirek, to je úžasná bytost, přátelé. Když si stoupnete zády k chrámu Petra a Pavla, podíváte se takhle před sebe, tam jsou hradby, tak před těmi hradbami je takový menhirek, je to jako řečnický pultík, jak dřív býval. Jo? Tam se dá mezi to vtěsnat a když ho s láskou oslovíte, dovíte se nevídané věci, to je bytost 22. dimenze a je docela i slušně upovídaná ta bytost, takže opravdu se toho nesmírně mnoho dovíte. Jako není to nic tak složité, zkuste to, vyšlete lásku jenom, ať je to kámen, minerál, ať je to strom, ať je to zvíře, cokoliv. Když vyšleme lásku, mám tě ráda, bratříčku, seš můj kamarád, nebo seš můj bratr, nebo má sestra, miluji tě, mám tě ráda. Tam nastává kontakt, úplně přirozený kontakt té lásky srdce. A ta láska, ta je nám všem vlastní. To je láska zdroje, kterou my v sobě máme. Všichni jsme o tam přišli. To není nic jiného, to není nic tak tajemného. Je to záležitost, která chvíli trvá, než ji pochopíme. Ale pak, když ji pochopíme, tak to opravdu je dost jednoduché. No. Tak tento svět i krásným způsobem popisovaly už naše pohádky, ať už to byly víly na paloučku, ať už to byly různí lesní mužíčci a tak podobně. Jak vnímáš třeba, když se někde pokácí větší množství stromů a teď vlastně zřejmě každý ten strom má nějakého ducha vlastně tohoto stromu, jak oni to vnímají nebo jak oni vlastně fungují dál? Oni ty stromy totiž, možná, že se tady budu trochu rozcházet, ale všechny bytosti stromů, oni jsou propojené. My jako lidé to vnímáme poněkud jinak. Jo? Samozřejmě, že všechno, co jsme tady máme kolem sebe, ať jsou to stromy, ať jsou to zvířata, speciálně u zvířat, nám byly dány jako společníci. My bychom k ním měli chovat hezky, slušně. U zvířat je to někdy hlavně problematické. Jo? Ale u těch stromů, já tam vždycky, když přijdu, a jsou, jak říkáš, ty některé ty stromy pokácené, tak já se s nima v lásce propojím. Pošlu jim lásku a uděláme prostě, teďka lidé hodně už pracují se zdrojovou energií, tak jenom se s vámi propojuji. Vy jste moji bratři a sestry. Mám vás ráda, miluji vás. Teď s vámi sdílíme společnou energii. A najednou se to všechno tak nádherně stiší, zharmonizuje, sklidní. A protože tam je potřeba, ať je to jakákoliv bolest nebo cokoliv, tak speciálně u rostlinné říše, u stromů, tak tyto bytosti jakoby toto přijímají. Oni vědí, že prostě tak to je s lidmi a takhle, jo? Ale chtějí
když už prostě jsme tady pro něco, my, bytosti stromů, anebo keřů, anebo čehokoliv, ale my chceme, abyste nás brali, lidi. Abyste lidi nás brali. Nemusíte nás potřebovat, ale tak nám poděkujte a zamávejte nám. Udělejte to pápa třeba. Nic jiného oni nechtějí. No. Je to prostě, my když také se loučíme, anebo tak, tak si řekneme, hele, byli to s tebou hezký. Třeba zase někdy a tak podobně. No a když jdeme takhle, tak můžeme to říct té přírodě. Bylo to s tebou hezký, děkuju ti. Tak to je. No, já třeba teďka se nesmírně těším, až zase budu moct někam zajít do lesa, lehnout si na louku a vychutnat si to, doslova vychutnat. No. Vnímáš, že bytosti v naší zemi, v české zemi, jsou jiné než na tvých misích? Já bych řekla, že lidi myslíš. Myslím, teď jsem myslela bytosti, ale otázka na lidi je taky dobrá. Já bych řekla, že bytosti jsou všude báječné. Jestliže si začnou speciálně ty bytosti, jako ať jsou to zvířata, stromy a tak dále, rostlinná, živočišná, říše, minerály, tam není problém. Problém je pouze s lidmi. Protože my se tak chováme tak, jak se chováme jako lidi. Jo? Ale jestliže si v podstatě lidi dokážou tyto věci uvědomit, tak pak to jde. U nás vlastně, když to vezmeš, tak jako z Praha a chrám Saint-Germaina nad Prahou, který už je poměrně známý, tak ta se připravuje na svoje poslání. Ještě nějaký čas asi uplyne, než to poslání prostě Praha začne plnit. Ale je to tak. Tak ty o tom hovoříš jako o daném faktu, ve kterém se psalo dneska na první stránce Práva, ale tento chrám... Ne, musím ti říct, že zatím se tam ještě o tom nepsalo. Zřejmě, protože tam Věra už není, ale kdyby tam byla, tak by se tam určitě psalo. Ale ty hovoříš o chrámu, který vlastně byl vytvořen duchovními bytostmi nad Vyšehradem, který má možné i co dočinění se svatou Anežkou Českou. On má jako dočinění s celoplanetární působení. Protože Saint-Germain, to je bytost fialového paprsku, držím to dobře, fialového paprsku, a to je vlastně teď to 2000letí, to vodnářské 2000letí, do kterého my jsme vešli. Vlastně to odstartovali ty květinové děti v 60. letech. Ten první start do toho vodnářského věku. No a ten Saint-Germain jako nanebevzetý mistr, který má na starosti tuto energii, což je energie absolutní transformace, očisty, osvobození od všech těch nelásky plných energií, aby se bytosti, jedno, ať jsou to lidé, mohli cítit svobodně, tvořivě, aby se mohli rozvíjet a být šťastné. Jo? Takže to je vlastně podobu tohohle 2000letí, které máme před sebou, tak to je vlastně úkol. A proto hovoříme o také světelném lidství, páté dimenzi a tak dále. To je všecko jedno a to též, to jsou synonyma. No. Ty mi trošku připomínáš, ale já tady s tebou souzním, ale teď mi trošku připomínáš film Saxánu nebo Harry Pottera, že vlastně máš i v té terminologii a vlastně v tom, protože pro tebe to je naprosto běžný každodenní svět, i jaksi ten jazyk, který už je jaksi pro tebe přirozený, ale teď si vím, že je tady mnoho diváků, kteří úplně poprvé v životě slyší něco o tom, že někdo vidí skřítky, že vidí palác nebo prostor Saint-Germain nad Vyšehradem. Proč si myslíš, že ne všichni lidé toto vnímají jako běžný fakt a skutečnost? Je to prosté, přátelé. Každý máme svůj čas. Každý máme čas duše. Někdy si potřebujeme získat lidské zkušenosti tak, jak je získáváme. Všechna ta trápenička si potřebujeme v tom lidském životě, ty karmické záležitosti svoje odžít. A teprve pak může nastat třeba ten čas probuzení, ten čas duše. A každý to máme nastavené nějak, ale to řídí naše duše. Takže tak je to. A někteří už prostě toto vnímají, už se probudili a v podstatě mohou tímto způsobem takhle dál potom pracovat. No ale je potom dobré, aby ti, kteří se ještě neprobudili, tak aby jsme k ním byli laskaví. Protože je spousta lidí, kteří se, a speciálně teďka,
topí ve velkých problémech. Ať jsou to finanční, vztahové, jakékoliv jiné problémy, jsou prostě těm lidé, ty lidé hledají a chtějí třeba najít. No a tam je potřeba, protože každý máme něco předat. Co vy, co třeba jste tady a už máte nějaký kus práce za sebou, na sobě, tak já si myslím, že bychom měli to předávat, pokud ovšem je o to zájem, nevnucovat se. Jo? Je to tímhle způsobem. Ale ten skutečný fakt, proč někdo je třeba rychlejš anebo pomalejš, to je to, co si koriguje naše duše jako ten čas probuzení duchovního. A vůbec potom akorát jednoho bych se tady, jestli dovolíš, dotkla. Lidé potom, když začnou duchovně jít, tak začnou říkat, někdo je vědál, někdo je tam, jenom nic takového. Prostě láska je v nás všech a když někdo takové věci říká, jako no tak ty ještě jsi na začátku, anebo a ty jsi už zase to. Přátelé, všichni máme ego. Ego máme, když jdeme třeba v běžném životě, tak jak se ego projevuje. A pak máme samozřejmě, když lidé začnou duchovně jít, tak máme takzvané duchovní ego přirozeně. A takže jsme důležití a tenhle ještě není a tohle ještě na to nemá a tak dále. Je to ego. Je to ego. A úkolem nás všech lidí je své ego pochopit, poznat, zkultivovat, zvládnout. A dát tu sílu, protože ego je obrovská síla. Je síla v nás, která nám denně pomáhá při všech našich rozhodováních. Bez ega bychom nebyli schopni se rozhodnout vůbec o ničem. Jo? Takže tuto sílu, kterou máme, ne aby sloužila k našemu ukázání, jak jsme dobří, anebo zase jaký jsme chudáci, protože to je buď yangové ego, nebo jinové ego, tak abychom dokázali tuto sílu, když dospějeme do určitého stádia jako lidi, svými zkušenostmi v tom vývoji, tak abychom tuhle sílu dokázali dát ve prospěch duše, aby nás ona vedla. A my už potom jdeme a takovým způsobem, že protože když je tam ego a duše, tak samozřejmě duše nás vede. A když neposloucháme, no tak někdy jsou tam problémy. Máme nemoce, úrazy a tak dále. A duše nás prostě vede k tomu, abychom se zpamatovali, abychom se zastavili a uvědomili. No a když to uděláme a pochopíme, tak zase je to všechno v pořádku a naše duše může nás zase vést dál. No. A potom, když každý zpracujeme takzvaně to svoje ego, tu sílu v sobě, tak můžeme tuto sílu dát záměru duše. Takže potom už většinou je to, že člověk naplňuje to své poslání. Protože každý tady máme svoje poslání, svoje úkoly a svoje poslání. Není žádný člověk na této planetě, který by neměl své poslání. Máme ho všichni. Některé je větší, některé menší, ale máme ho každý. No. A Evičko, jak vnímáš život po životě? Když zemřeme, jak pokračujeme nebo nepokračujeme dále? My máme ta Cesta lásky jednička seminář, to je pro lidi, kteří začínají, tak tam je druhý den, já tomu říkám den duše. První den si vyprávíme o působení vesmírných zákonů a druhý den to je den duše. A to začínáme přesně tím, když člověk fyzicky zemře. Co se děje potom? A tam si v podstatě říkáme všechny ty záležitosti, jak prochází tím světelným tunelem, jak ho tam všichni vítají. Prostě je to tam takové radostné setkání se všemi těmi blízkými na té druhé straně. No a potom ta duše si plánuje novou inkarnaci. V tom, než se narodí jako člověk, zase jako to miminko. Vidím, že tamhle máme takový krásňoučký miminko, to si to naplánovalo taky. No a tam prostě všecko a ta duše vychází. A tady, já myslím, že tady nemá význam, abych to říkala všecko, protože to, my tomu věnujeme dost času tam, aby jsme si to všecko na tom semináři pověděli. Ale tam si duše vychází z toho, jakou má karmickou zátěž, jaké věci potřebuje poznat, jaké úkoly si dala. A tohle všecko, takže to ona zaplánuje do toho plánu budoucí inkarnace, s jakými lidmi se potřebuje setkat, s kterými si potřebuje co karmicky dát do pořádku a tak dále. No a pak se to naplánuje, no a pak
podstatě, když se teda narodí, nejsou tam žádné jiné problémy, tak pak to žijeme, ale většinou máme zavřené vědomí, pak když se narodíme a v té době po těch 7 let většinou se nám to vědomí už zavírá, tak potom se divíme, co jsme si jako dušička naplánovali. Říkáme si, jak tohle jsem si teda samohl dát a takovýhle věci a tak dále. No, přátelé, je to tak. No. Vičko, já bych k nám s dovolením přizvala Patrika, protože jsem tady od divaček dostala prosbu, jestli bychom nemohli zaspívat s Patrikem naši píseň, která se jmenuje Dar z nebes a je vlastně průvodní písničkou našeho dalšího představení, které je právě o životě po životě. A možná se také toho, co jsi teď řekla, dotkneme i v té písničce. Tak báječně. Pro tebe, pro tyto dvě krásné ženy, maminku a dcerku a vás všechny. Děkujeme. Ona vznikla vlastně z takové radosti a z toho tvoření, kdy jsme začali tvořit představení spolu dohromady, tak jsme si takto mailovali a volali, protože Patrik žije v Ostravě a vlastně jsme postupně dávali dohromady slova a hudbu a vlastně jsme z toho sami zjistili a pocítili, že možná ten život po životě ne tak, jak vlastně jsme vychováváni, nebo tak, jak vlastně prvoplánově, i když na to bych se tě chtěla zeptat, vnímáme, že tam je ten velký pocit strachu, ten velký pocit z toho okamžiku, co se bude dít, tak my jsme ho přeci jenom rádi lidem přinesli právě v té radosti a očekávání něčeho následujícího. No, my si v podstatě říkáme takovouhle věc, když jsou...
Až to zapnuté, ale když jenom takhle trošku. Jo. Ten myslíš strach ze smrti. Máme seminář k egu a na tom semináři jsou dvě meditace věnované vlastně prožitku smrti. Nejdřív se lidé připravují na to emoce, protože co to je, když by měl člověk zemřít, koho opustí, co tady zanechá, co všecko a tak dále, čili emoce s tím spojené. A potom, když zpracuje tady tohle a uvědomí si to, tak potom skutečně ta duše mu dovolí ten prožitek smrti. On prochází tím světelným tunelem, ale vrátí se přirozeně. Jo? A vím, že dost lidí právě po této meditaci přestali se bát. A nejenom smrti, to bylo zajímavé tady tohle. Jo? On je to přirozené, protože to je ten strach ega z té smrti. Duše je nesmrtelná, přesně tak. Ta se nemá čeho bát, protože ona to ví. Ale ten strach ze smrti, ten prostě lidé máme. No. Pak ještě kolikrát říkám, když jsou třeba staří lidé, nebo starší, máme doma starší lidé, oni ten projeví ten strach, tak já říkám, zkuste jim říct takovouhle věc. Třeba babi, smrti se není potřeba bát. Představ si to, že v tom, kde ty, v čem ty žiješ teďka, to je taková místnost, kde je vydejchaný vzduch, kde v podstatě nic moc hezkýho není. A teďka najednou si představ, že se otevřou velikánské skleněné dveře do zahrady a tam kvetou květiny, orosené, nádherný svěží vzduch a ty tam vejdeš. To je smrt. Ona je to pravda. Ona je to naprostá pravda, přátelé. Protože ten si jenom strach nám brání. Nic víc, strach. No ale jsme lidé, tak buďme na sebe hodní. No. Ale on možná ten strach je také trochu podnícen tím, čím jsme mnoho století a tisíciletí určitě, žili. Určitě. Čím, že jsme vlastně byli vychováváni, že vlastně se do toho jednoho okamžiku může dojít jenom skrze organizaci, skrze někoho a že my vlastně nemáme svůj vlastní život, osud ve vlastních rukou. Ale mám pocit, že se nacházíme v takové krásné době, kdy už je tolik tajných nauk, tolik skutečností a cest otevřeno, že je to možná opravdu výjimečný okamžik těch našich duší v tomto čase, ve kterém jsme, že jsou nám ty brány možná i toho vědomí otevřeny více, než bylo doposud. Já bych řekla, že je to skutečně velice významná doba teďka, ta doba transformace. Protože vlastně tím rokem 1987, když celá naše země začala vstupovat do toho fotonového pásu a tím rokem 12 se to ukončilo a my po dobu 2000 let budeme v tom fotonovém světle, čili to osvícení, světlo, osvícení, už to říká samo, tak v podstatě to je doba, která jde se všechno otevírá. Všechno, ty veškeré možnosti. Protože já teďka nevím, jestli třeba nebudu hovořit nějak moc nesrozumitelně, ale my jsme sem na Zemi, přátelé, přišli všichni naprosto vědomě na tuhle planetu poznávat všecko to, co máme za sebou, ty kvanta životů tady. Jo? My totiž my jsme se přihlásili do toho projektu Člověk na planetě Zemi. Byli jsme moc vědaví. Říkali jsme, to bude úžasný dobrodružství. A teď jsme v něm, v tom dobrodružství. Jo? No a on už končí ale ten projekt, on už končí a nás čeká teďka přejít do toho lidství světelného. A proto se to všecko tak neuvěřitelně otevírá. My máme, prostě to probouzení těch lidí opravdu je úžasné, je to naprosto fantastická záležitost a fantastická doba. Takže teďka jsou tolik možností je, i tolik cest. A lidi kolikrát ale říkají, prosím tě, ale jakou cestou mám jít, když se to... Říkám, procítte si to v srdci. Procítte si to. Těch cest, říkám, mě by třeba zajímal buddhismus. Já říkám, dobře, dej si to do srdce a jedině, když si položíme, dáme tu otázku do srdce, chvilku si zavřeme oči a ptám se, je to pro mě cesta? Je to to, co teď potřebuji ve svém vývoji? A to srdce, čili ta duše přes to srdce, nám odpoví. Když tam bude teploučko, lásky, plný pocit, ano, je to ta cesta. Když tam bude chlad, lhostejno, nic, není to ta cesta.
A takhle se můžeme svého srdce ptát na spoustu jiných věcí. Když budete měnit práci a tak dále, na co vám také srdce odpoví? No. Já myslím, že když řekneš, když budete měnit manžela a tak dále, na to vám také srdce odpoví. Ne, to říkám jinou věc. Protože skutečně, když se z tohohle tématu dotkla, protože vztahy a speciálně ženy přicházejí teďka hodně často s tím problémy vztahovými. A když se jich ptám, já říkám, milujete toho člověka? Chcete? A oni mi řeknou, já už vůbec ani nevím. Já už jsem z toho tak utahaná, že už ani nevím, jestli ho miluju nebo ne. Říkám, no ale tak se musíte zeptat svého srdce. To jediný to ví. Takže jim přesně říkám tady, položte si tu otázku do srdce. Miluji toho člověka. Počkejte chvíli, to srdce vám odpoví. Ano nebo ne. A jdeš další. Chci s tím člověkem dál žít. Sdílet s ním svůj život. A zase to srdce odpoví. Srdce je, přátelé, jediné to, čemu můžeme věřit. Ego si vymýšlí. Ego je prostě ego. Ale srdce, to je propojený s naší duší. A tam je pravda. No. Mluví s anděli, dotaz od diváků. Prosím vás, anděli, se všemi bytostmi se dá mluvit. Úplně se všemi bytostmi. Speciálně třeba teďka máme, když jsou na seminářích, tak nejenom já, i lidé ze seminářů, zčenelují anděli, prostě tamhle, když bych to se takhle díval, až tady je dost lidí. Je to úplně, dá se říct, že je to normální. Protože v tom není nic. Vyšlu lásku. Ze svého srdce posílám, můžete se obrátit na archanděla Michaela, na něž se hodně teďka obrací lidé. Vysílám ti lásku, bratříčku Michaeli. A teďka řeknete, co? A je tam navázaný kontakt. Tady by mohli říkat lidé, jak archanděl Michael nám pomáhá, jak vysílá na otevírání srdce. Zlatý disk takový, jo? Úžasně to pomáhá. Když tak potom to klidně můžete říct, no. Takže s anděli určitě, s anděli se skřítky, prostě ono to je jedno, oni mají všichni srdce, všichni. A ze srdce do srdce, když jde energie, tak pak je to jedno, s kým, no. Evičko, jak se teď máš? Já se mám báječně, přátelé, fakt se mám báječně. No tak už si, to byla otázka od diváku. No tak odejď už si po dovolené, už si pomyslí, že jo, opálená, vrátila jsi se. A teďka si budeš užívat českých lhů a hájů. No teďka ještě budou nějaký semináře a určitě si pak taky, určitě. No. A můžeme se tě teda zeptat, jaké semináře a na jaké můžeme přijít? Jaký? Je, prosím tě, těch seminářů je hodně. A tak kde je najdeme? Se podívat na webovky transformace.info, www.transformace.info. Tam je celý program na celý rok a v podstatě tam je tam i krátké povídání k každému to, o čem to je. Takže tam je to nejlepší se podívat. Protože ta témata jsou opravdu rozdílná, široká. Jakoby, jo. No. Třeba tam jsou i takové záležitosti, jako třeba teďka jsme skončili, jaký seminář jsme to skončili? Pomožte mi. Ne. Zdenku, co to bylo teď? No, to je hezky, už je to za náma. To je, Evičko, není to divný, že vůbec nevědí tvoji účastníci semináře, na jakém semináři byli? Oni už jedou furt jako dopředu, každý pracuje, takže už si prostě, ono totiž už... Osívání, no to je prostě otevírání, to je třeba seminář, otevírání zámku srdce, kde člověk, protože my, jak jsme byli vychováváni, tak samozřejmě máme to srdce zavřené díky egu a tak dále. No a na to navazoval další osívání zahra srdce. Pak je lidské a boží srdce. To je také zajímavé. Lidské srdce, to je naše anahata, srdeční čakra. Boží srdce, vajradhára, brzlíková čakra. A tenhle kousíček, přátelé, v tom je zabarikádován neuvěřitelnými, máme každý všemi možnými bloky, příkazy, zákazy, nepochopením a tak dále. No a když si to lidé vyčistí, tak se pak do toho božího srdce takzvaně dostanou. No a to je hezké. No. Semináře ego, seminář třeba, těch je spousta, ale tam si to najdete. Když by vás něco zajímalo, tam si to najdete. No. Děkujem. Tak když jsme u toho srdce a božího k tomu, tak já zase poprosím Patrika, aby se tentokrát
naladil na toto téma? Srdeční téma. Srdeční téma. Tak jo. Evičko, hovořila o tom, že v období vlastně od zimy do letnic, které byly minulého týdne, ale ten čas samozřejmě otevření Ducha Svatého je jaksi více dnů, nedá se jedním dnem začít a druhým dnem skončit, že máme na sobě co nejvíce pracovat. A potom? Pořád. Co máme dělat teď? Pořád. Přátelé, já si myslím, že to je práce na sobě. Máme každý to, aby duše je nesmrtelná a my pořád jdeme dál a pořád tvoříme. Takže, ale skutečně je pravda, že teď ten letní slunovrat, co přijde, bude nějakým způsobem dost převratný.
myslím, ta energie do našich životů bude vstupovat, protože to je, spousta přichází lidem, udělejte to do letního slunovratu. Vysloveně od bytostí, od archandělů a od těchto bytostí mistrů, s nimiž každý pracuje, tak přichází upozornění. Snažte se to udělat, vyčistit ty věci, které oni mají, jakoby ty úkoly, protože vlastně tam jde o očistu nás od těch negativních energií, tak snažte se tuto etapu zvládnout do letního slunovratu. Já se přiznám, že jsem neměla ještě vůbec čas se teda zeptat a podívat se, co, v čem to bude, ale rozhodně, jak budu mít trošičku času, tak se napojím, aby jsme zjistili, co nás vlastně čeká. Jo? Ale bude svým způsobem, ta doba bude něčím převratná. Jako kdyby začala nová etapa po tom slunovratu. No. Ale podle tvého úsměvu hezká etapa. Jo, vždycky jenom hezká. Protože ono to všecko jde do toho krásného. Akorát my to vždycky potřebujeme se sebou něco udělat. No. Vždycky, když se sebou něco uděláme, tak je to vlastně potom ta hezká odměna. Určitě. Je kámen Larimar opravdu kamenem Atlantidy a má nějaké výjimečné účinky zvláštní energií? No, Larimar, to jsme si, když jsme byli na misi v listopadu nebo v prosinci, když jsme se vrátili z Karibiku, po ostrovech Karibiku, to byla mise, tak tam jsme se s tím, nepletu to. Přátelé, kdo jste tam byl? Je to tak, Pavle, vy? Ano. To je jediný účastník, který si pamatuje všechny mise. Já už v tom někdy mi to splývá. Tak v podstatě tam jsme se setkali a je to opravdu, jakoby vyskytuje se jenom tam a má určitou energii, má velice jemnou, něžnou, jinovou ženskou energii. Je to pravda. Proto se z něj dělají náramky, šperky a tak dále. Jo? Ale tam byla ještě otázka, jak to tam... A má nějaké výjimečné účinky zvláštní energií? A jestli je to kámen Atlantidy? Jestli je to kámen Atlantidy, tak to se musím propojit, abych viděla, jestli je to kámen Atlantidy. Ne, že by to byl vysloveně kámen Atlantidy, když se ptám, tak to odpověď říká ne teda. Vysloveně. Je to kámen, je to ta oblast, která tam je, ale vysloveně, že by byl pro oblast jako pro civilizaci atlantskou, tak to není. Není. Ale mnozí si přisuzujeme různé, takže není divu, že se lidi přisoudili, že to je atlantský. Evička, když jsem tě takhle viděla, vlastně se okamžitě propojit. Můžeš třeba toho i využít, kdyby jsi třeba chtěla vsadit, teď by ses jako okamžitě propojila a dala bys tam... Nefunguje to. Tak takovéhle věci přes peníze to vůbec nefunguje. Ne. Ale ani to neskouším, se přiznám. A přes lásku? Láska funguje. Počkej, láska jako funguje. Byli by dva a ty bys řekla, kterýho? Depak, to si musí poznat sami. Nikdy do tohohle nejdu. To si musí sami poznat, sami to musí procítit srdcem. Ptají se lidi, jako patříme. Já jim řeknu, jaká je vaše partnerská afinita, když se ti dva ptají. To jim můžu říct, to není problém, baš ty duše to vědí. Jo? Souznění v lásce, jaké je, partnerské souznění v lásce, to řeknu lidem. A řeknu jim vždycky, ale no, ano, ale je, máte jí třeba menší, ideálně, když je 100% přirozeně, a oni mají třeba 60%, ale můžete na sobě pracovat, to znamená všechny ty karmické záležitosti, které mají z minulých životů, když se dají do pořádku, my hovořím o takových takzvaně karmických způsobech života, tak pak ta afinita může stoupnout. Určitě. Chtěla jsem se vás zeptat, zda byste mohla říct něco více o použití zdrojové energie. Děkuji, Jana. Aha. Takže zdrojová energie, přátelé, to je krásné téma. A zdrojová energie, jak už sám název říká, je energie zdroje. Je to energie zdroje, kterou my jsme si všichni přinesli, když jsme se z toho zdroje, prostě jsme vyšli ven z toho zdroje, jo? Oddělili jsme se ze zdroje. Má tu zdrojovou energii v sobě naše planeta, má ji všechno, protože všechno je ze zdroje. No a my jsme právě do určité doby, my máme přirozeně tu zdrojovou energii, jakoby nejvíc ji vnímáme ve své srdeční čakře. Ale vy asi určitě budete mnozí znát, když se hovoří prostě ta formula já jsem Boží přítomnost, já jsem. To je tato energie zdroje. Já jsem. A jenom teda, když budu mluvit dál, tak vás chci poprosit, zatím já jsem, neříkejte si nic ošklivého. Protože ta síla já jsem je fakt veliká.
A když tam dáte potom něco ošklivého, jak my lidi kolikrát o sobě říkáme, tak snižujete svoji vibraci. Jo? A když se to používá častěji, tak i tak prostě sami sobě škodíme, jinými slovy, vibračně, energeticky sami sobě škodíme. Takže ta zdrojová energie, ta energie já jsem, ta boží přítomnost ve mně, to začala, je to asi tak 2 roky, necelé 2 roky možná, kdy začala být aktivní. My jsme ji sobě měli vždycky, ale lidé na planetě, co jsme, tak jsme ji měli, jakoby nebyla aktivní, jakoby spala, když bych to řekla. Jo? A i když jsme tady to říkali, tak u někoho to fungovalo víc, u někoho míň, ale to, teďka je to necelé 2 roky, když začnou lidi pracovat se zdrojovou energií, ale je potřeba ji nejdřív ještě odblokovat, aby to mohlo fungovat, jednoduchým způsobem zase odblokovat, tak potom ta zdrojová energie, no například, když vy můžete s tou zdrojovou energií dávat si do pořádku vztahy s jednotlivými lidmi. Tou zdrojovou energií se pracuje v neuvěřitelně mnoha způsoby, ale je to ta energie zdroje, čili energie čisté lásky a světla. Ta energie zdroje, protože zdroj sám je jenom láska a světlo, nic víc, tak má obrovskou sílu, ale skutečně obrovskou sílu. A vy, když řeknete, třeba například, když vám tohle řeknu, já jsem ta mocná přítomnost Boží ve mně a svou zdrojovou energií se třeba tady propojuji se zdrojovou energií nás všech, co tu sedíme. Propojuji se v celém rozsahu teď. A jenom si zkuste zavřít oči. Můžete cítit určitou vlnu klidu a míru. I když třeba ještě s tou zdravou energií nepracujete. Samozřejmě, když s ní lidé pracují, tak to cítí víc. Ale je to taková, takový určitý klid a mír, protože to je láska a světlo. A tato lidé, když tomu dovolí, aby je to prostoupilo, tak přirozeně tak působí. No, už krásně cítím, jak to zahaluje tady ta energie. A teďka si představte, že byste měli všichni tu zdrojovou energii aktivovanou v sobě už. A kdybychom toto řekli, takže se propojíme, tak opravdu nastává klidové vnitřní souznění. A je to moc hezké potom. Takže jestli chcete, otevřte si očička, to bylo jenom takové nakouknutí do toho. Jo? Čili ta zdrojová energie, opravdu s ní se dá dělat, s ní se dá čistit negativní energie, které v sobě máme, strachy, agrese a tak dále. Prostě ona, když jí zadáme takzvaně úkol, jakoby, to, co je potřeba udělat, tak ona tam do toho jde a působí. Tady tu práci opravdu jako vykonává. Jo? Je to možná, že když to říkám, že se to zdá takové trochu zvláštní, ale lidé, kteří s ní už běžně pracují, už skoro, říkám, ty 2 roky, tak je to obrovský pokrok dopředu, obrovský pokrok. Dřív se tyto věci, ty negativní energie, které v sobě máme, čistily poměrně náročně, zdlouhavě a tak dále. A ta zdrojová energie nesmírně to usnadnila a urychlila. No. Takže kdybyste potom chtěli něco ještě, určitě prosím vás, bude i třeba potom tady v Aurosomě, většinou to míváme v Gorazdoví 18, takový půldenní malý seminářiček pro lidi speciálně zvenku, kdo chce jí pracovat s tou zdrojovou energií, tak si o tom hovoříme víc a odblokovává se tam ta energie, aby s ní potom mohl každý pracovat. Protože to není žádná, pro žádnou elitní skupinu daný. To bylo dána ta odblokovaná, ta energie, která začala být aktivní. Říkám, my si ji akorát musíme odblokovat. To, že odblokovat proč? Protože my sami jsme si ji zablokovali jako lidé. Protože co je zdroj? Bůh, kosmická inteligence, můžete tomu dát nejrůznější název. Jo? A my sami jsme mnohokrát Boha prokleli, když prostě nám nesplnili, protože jsme nechápali, že existují nějaké karmické zákony, které ani Bůh neporušuje, protože to jsou zákony, prostě, kde my máme něco pochopit a tak dále.
Takže lidé, když jsme tomu nerozuměli, tak jsme proklínali, zaříkávali se, přísahali. No a to jsou právě ty naše bloky, které my si potřebujeme vyčistit. A pak ta zdrojová energie působí. Takže potom, když by byl ten takový ten, určitě bude takový ten maličký seminářiček, protože je určený pro kohokoliv. Ta zdrojová energie je dostupná všem lidem na této planetě. Všem, kdo s ní chtějí pracovat. To není něco, co by bylo jenom pro někoho. Naprosto pro všechny. No. O tom už jsme se dnes zmínili, kdy se uzavřou okýnka příležitostí, o kterých jste hovořila v čase vánočním. Vy jste vlastně říkala, že žádná okýnka se neuzavírají, stále otevřeno. Ano, okýnka se neuzavírají, přátelé, protože teďka po tom letním slunovratu to budou velikánský okna. To budou vrata doslova. Jo, takhle, takže se uzavřely okýnka a otevírají se vrata. Teďka, ale chce to trochu práce na sobě, opravdu jo. No a co trochu to víc. A jde v úplné jako krátkosti říci, když si člověk představí práce na sobě. Co to znamená? Všichni znáte pojem karma. I vy, kteří začínáte, karmická zátěž. Vy víte, že třeba ty naši nejbližší lidé, které máme kolem sebe v rodině, partneři, děti, nejsou ty vztahy třeba takové, jak byste chtěli, aby byly. Nejsou tak srdečné, prostě cítíte tam problémy. Většinou jsme se vždycky sešli jakoby, jako karmicky. To znamená, že v minulých životech jsme si nějak ublížili a proto se setkáváme, abychom si dali teďka lásku. Láskou to. Karmický dluh se nedá ničím jiným vyčistit nebo dát do pořádku, než jenom láskou. A pokud tam nedáme lásku, tak si to musíme odžít. Čili odžíváme si to. Takže jestliže byl někdo alkoholik v minulém životě, tak v podstatě teďka dostane a trápil tu svoji rodinu, no tak se potom třeba narodí jako dítě, které potom má tatínka alkoholika a poznává to samo teda na sobě. Co to znamená, jo? To je jeden z příkladů například. Ale takže to první je vyčištění karmické zátěže. A dříve to trvalo lidem podstatně dost dlouho, vyčištění karmických dluhů s dalšími lidmi, protože vy, když si je vyčistíte, tak potom opravdu ty vztahy se mění. To je záležitost, která hodně lidem, když si to uvědomí, a říkám tady, potom by bylo dobré, protože jak vidím tady hodně tváří, kteří už tu karmu mají naprosto čistou, tak žije se člověku úplně jinak, lépe. Rozumí tomu najednou a ví, jakým způsobem si může potom a pak postupuje dál. My v podstatě říkáme, že vyčištění karmické zátěže je takový duchovní start, protože potom nastává celá škála dalších možností, kde potom už se člověk připravuje na to své poslání. A to je všechno to čištění, co to je. Je to od těch negativních energií, negativních svých pocitů. To znamená závist, strach, jakékoliv agresivní energie, které sobě máme. Ale třeba i takové, jako já jsem chudák, a prostě, nebo prostě lidé, co se týče i peněz, hojnosti, to všecko má nějakou příčinu. Všecko v našem životě má příčinu. A my zpočátku nerozumíme. A když se to naučíme, tak zjistíme potom, naučit se vlastně se sebou pracovat duchovně. O to jde totiž. Naučit se mít nástroje, jak se sebou duchovně pracovat. A tady právě ty nástroje dostáváme. A takže potom máme problém a ten člověk ví, jak se sebou má pracovat. Ať dáte jakýkoliv příklad, můžete mít problém s nadřízeným v práci, že se k vám chová takovým a takovým způsobem. Když řeknu jenom konkrétní příklad, co tam může být ten člověk, s nímž máme jako s nadřízeným problém, tak tam může být karmický dluh v určité bytosti, to si může vyčistit, to se naučí, to není vůbec žádný problém. Může tam mít v podstatě, takzvaně my hovoříme o karmickém způsobu života, když on byl v minulých životech takzvaně jako v roli nadřízeného, tak se snažil z těch svých dělníků nebo z těch lidí vytřet nejvíce jakoby, a málo jim platil. Takže lidé, kteří nejsou spokojeni se svojí mzdou za práci, skoro všichni toto mají. No a to se takovýmhle způsobem, tam jde o to pochopit a to všechno se dá vyčistit. A když si to lidé vyčistí, tak potom se to mění.
To je v podstatě všecko, co my máme, to, o čem hovořím, to my máme v karmickém těle zapsáno. Jo? Vy víte o aurických tělech, určitě mnozí jste slyšeli. No a v tom karmickém těle my máme zapsanou jakoby veškerou svoji karmickou zátěž. To neznamená, že bychom tam měli písmenka a nějakou to zapsaný tím. Je to určitá energie. Je to normálně energetická, protože každá ta emoce, kterou my prožíváme a kterou máme, má určitou energetickou vibraci. A teďka si představte, že třeba ten nadřízený a podřízený, když už jsem tenhle příklad vzala, tak se sejdou, no a ten podřízený, který dříve byl teda nadřízený a takhle deptal ty svoje lidi a nedával jim peníze, tak se setká s tím svým nadřízeným, no a ten se aury se propojí, stejná energie se propojí se stejnou, no a on se k němu chová tak, že něj chce taky vždyma, dává mu práci a neplatí mu za ní, využívá ho. V dnešní době víte, že se je mnoho firm, které využívají lidi, prostě vyždímají z nich velice mnoho tady tohle. To všecko je možnost si dávat do pořádku. No a potom se to mění. Prostě když si toto dáme do pořádku, tak co se děje? Vy to tam vyčistíte. Čili ten člověk, který to v té auře tady měl napsáno, prostě viděl, sedřel jsem své zaměstnance a nedal jsem jim patřičnou odměnu, tak když ten člověk si to vyčistí, a na to jsou způsoby, a není, jako není to zase tak extrémně nic složitého si to vyčistit, tak to tady najednou mít nebude. On tam bude mít lásku a světlo. Takže ten nadřízený s podřízeným se sejdou, on si tam nemá na co reagovat, takže se k němu chová to a řekne, hele, jako, chová se jinak. To je v podstatě zákon karmy. Když my, jako lidé, a to máte v rodině, partneři, když se sejdou, vždycky se ty lidé musí setkat láskyplně. Ta duše potřebuje ty karmické partnery k sobě dostat. Jak by si jinak dali do pořádku ten karmický dluh? Proto nastává vždycky až takové to magické spojení těch dvou lidí. Oni říkají, že to byla láska na první pohled a tak dále. No ale pak se začíná projevat ta karma. Ty karmické dluhy, které tam jsou, to ublížení naše vzájemné. No a lidi si mají problémy vztahové a všechno to. No a když tohle pochopíme, že toto se dá dát do pořádku, protože my si tam pořád čteme, jak jsme spolu, my jsme propojeni auricky. Tady co jsme, tak jsme všichni propojeni. Jo? Takže v podstatě, a když mluvím o tom příkladu, takže když si toto dá do pořádku ten člověk, no tak té auře toho partnera nenajde už to, co ho na něm tak štvalo dříve, co ho bolelo, mrzelo a tak dále. Jo? Čili toto je, že když to dám do pořádku, tak ten partner už to tam nenajde a nebude se ke mně chovat tak, jako dříve. To prosím vás neběží na vědomé úrovni lidské, to běží na takzvaně podvědomé úrovni, v té auře. Čili tam jsou ty informace toho našeho podvědomí. No. No takže to je třeba ta práce, když hovoříme, když jste se ptali, jakým způsobem. Jo? A těch dalších, no a takhle na sobě pracujeme dál, takže v co to pak vyústí? Že můžete žít líp, daleko radostněji, šťastněji, vztahy si můžete dát do pořádku, i hojnost, protože spousta lidí má samozřejmě problémy finanční a tak dále, protože i tam se opříčené, proč vlastně ty problémy máme. Toto všechno takhle je. A je v našich možnostech, a ty nástroje teďka jsou, a právě v této době, kdy se všecko tak otevírá, tak toto přichází. A je to takhle krásné. No. Takže vlastně máš úplnou pravdu, že ta doba bude pořád hezčí. Bude, ale musíme proto něco udělat. Vičko, já ti mnohokrát děkuji. Ono se to nezdá, ale ono slunce už zapadlo. Ano. Slunce šlo spát. A my jsme se vlastně dozvěděli, jak na to. Jak to vyčistit se, ale můžeme dozvědět a vyzkoušet na tvých seminářích, kdy tedy odkazy najdeme na stránkách transformace. Já ti mnohokrát děkuji za toto naše krásné setkání s tebou. A protože jsme hudbou začali, tak já bych s dovolením poprosila, že bychom i hudbou se rozloučili i tady na lávce, protože máme před prázdninami poslední představení, čímž vás i zveme, teda lépe řečeno vaše děti, když budete chtít, tak Léčivé divadlo pořádá
tábor příměstský, kde se bude tancovat a učit herectví a sportu. Všechno, co umíme, to dětem předáme. A potom vám je předáme. A já se zase budu těšit někdy příště. Zaplnil štěstím každý okamžik a každý věk a v jeho úmyslech není místo pro trápení milovaného člověka. Mé pramaminky, mí praotcové, naplňte pravdivým světlem poznání každého z nás. Hraj vesmíre, hraj šťastnou melodii pro všechny lidi na světě, pro každý okamžik, pro každého zde v sále. Pro každý čas. Paní Eva Puklová, děkujeme, Patrik Tý, Amín a Léčivé divadlo a děkujeme vám za hezký večer. Když budete chtít, jsme tady rádi, se i upíšeme a přejeme vám hezké sny. Děkujeme.